Ale počkej, Freddy přichází, jo? Už je tady, už je tady, rychle pryč! Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme oby Freddy's Mansions? Maki vůbec zase neví. Escape Freddy's Mansion. Jo, tak to bylo Escape, no dobře. Ale skoro jsem to měla, skoro jsem to měla. Nevadí. Jinak tady je strašně strašně taková creepy, jako brána, jo. Jsem vám ji chtěla ukázat. Máme tady zase klasické hororové obíčko. Ano, máme tady hororový escape. Už teďka jsou strašně, nebo vlastně ono my máme jako na zemi, kdyby to bylo veš, tak tam máme takovou tu mlhu, co většinou třeba pouštějí, nevím, k nějakým... Ale prý, máme, be careful, je tady napsáno, nějaký... jo. Pozor, máme tady jídle. Netopíři. OK, pojďme dovnitř. Netopíři, fakt to vypadá divně, trošku mi to připomíná, nevím proč, ale Outlast. Taky mi to tak trošku jako přijde, no nevím, těžko říct, jako ono to je napsané, že to máme jakoby escapovat z nějakého Freddyho mansionu, jo. Takže můžu ten Freddy... Můžu jít po nahoru? Je něco nahoře? Ježišimara. Je za tebou! Není za mnou. Je za tebou! Není za mnou, já ho nevidím. Počkej, mám jít nahoru do těch dveří. Ježiš, tam byly nějaký dveře? Jo. Jo, aha, mě se teď tady steknul pod schodama. Počkejte, jak si ho uvidí, jak se na ně koukneme. Sakra, ne, už je tady. Jo, on totiž běhá pode mnou. Čekejte, vidíte ho? Tady to je good. Good, teda je fakt takový strašidelný. Asi bych to nechtěla potkat v noci ani obecně v nějakém baráku teda. Tu teda, hele, candy máš tady. A my tady sbíráme nějaký bombonky. Aha, hlavně se nedotkni koberce. Jo, nedotkla jsem se, jinak ty, ty řetězy byly fakt divný a tohle vypadá taky divně. Ty krása, to je hodně hnus. Jako, mě by se jíbalo, když já zhýbám teda, jo, abyste... Ano, zase Maki nazývá, to je hrozný. Ale, když máte nějakou unikovku, jo, znáte, nebo kdo neví, tak normálně jsou dělaný třeba unikovky, který prostě tam děláte nějaký různý puzzle, třeba zrovna když padám do lávy, že jo. Děláte různý puzzle a musíte se někam dostat, pod někud někam, jako by se osvobodit v podstatě, nebo máte třeba i jako, že tam jsou nějaký právě lidi takhle z filmů, třeba tady máme, že jo, Freddyho, no trošku to tak moc nevypadalo, ale dobrý. No a nevím, co jsem chtěla říct. Já dneska taky furt čekám, co z tebe vypadne. Jsem jako se tak hezky rozpovídala. S tou unikovkou. Jo, nějakou unikovku, jakože takhle v celém baráku třeba by bylo dobrý. Ale to určitě jsem nechtěla říct, jo. No, jako bylo by to asi dobrý, ale já bych se s tou asi podělal teda. Jako. No já teda právě taky. A právě co chci říct, tak tyhle ty řetězy vypadají fakt hodně dobře. Jinak tady nebudeme utíkat. Maki! Ty to nemůžu. Tak... Musíš se nadechnout pořádně a nebudeš zívat. Jo. Okysličuju mozek, abych myslela, jinak ono je totiž strašná jako zima venku, celkem takový hnusný počasí, hezky máme zatopený, máme zaplý topení, já jsem přikrytá ještě dekou, že jo. Máme zatopený topení. Ano, máme zatopený, ne, tady něco bude. A já nevím, já se furt nemůžu dostat přes ty podělaný trubky, já furt přes to... Checkpoint, dokonce tady jsou to. Checkpointy. Jo, logicky. Máme najít něco, co mi otevře ty dveře? Ale tady je candy, pojď sem. Jo, to mám, to mám. A co mám dělat? Find a way to open the gate, aha. Mám to. Co tam máš? OK. Takhle se vám to ukáže jako ještě nějakej ten. Že se to otevírá, jo, takhle zajímavý. OK, tak to jdem tam dovnitř. Ježiš, ještě ne, za mnou něco jde. A já nevím, nějaký duch? Kriste! Ha? Schovala jsem se, kam teď? Já tady mám dveře. Tamhle. Dobrý, já jsem to dělal, musíš do dveří. Mám to, mám to. Dobrý. Dobrý, oni tam byli bedny, tak jsem se na to schovala. Tady máme hezký pastí na medvědy. Ano. To jsme vlastně taky v nějakém videu rozebírali, že jo, mojí teorii. Jsou strašně obří. Jo, jo, to je pravda. Myslím si, že by mi to ustřihlo ty moje dva culíky. A počkej, jako co teď? Jako teď máme jít jako po tomhle pomalu, nebo? Asi jo. A jdu ale pro candy, hele, tady, šup. No tak bom, bom. Já si pro to půjdu taky, že jo. Pět z deseti mám, kolik ty?
5 z 10. Počkej, když jsem jich 5 nesebrala. Já jsem jich sebral 5. Mně nepřijde, já si myslím, no já mám taky jako 5 z 10, ale myslím si, že jsem tak přišla, tak jakoby přišla tak 3. A tak jsi jich asi sebrala 5, Maky, když jich máš 5. Asi jo. Nebo jsem viděla blbě. Oh, ne. Je, to tady máme věc z... já chci ten, teďka jsem zrušila, Vaška jak zakřičela, ale tady to nebylo slyšet. To je jedno, mám candy, jo, to mi nevadí, že jsem umřela. Ježišmarja, já furt chcípám, nevíš správnou cestu? Jo, vím, tady. A jakou? Kam toho? No, kam dál? Sem? Ne, ježišmarja! No tak to je docela těžký, teda Pole, si ti přiznám. Se tady dá ochcat. Ale je hustý, jak to tady takhle někdo tady hodil jako z toho Squid Gameu, jako víš. Kam teď? Já nevím. Olka, běž! Čekáme na tebe, jenom. Jo, aha, tady, můžeš to ochcávat tím, že tam dáš tu kameru přes no, ty klasicky. No, to jsem si myslela. Ne, počkej, nemůžeš, to máš jedno na to samý u obou. Hele, tudy. Aha. Dobrý. Jak všichni jdou? OK, tudy, jdeme, ano, ano, a tak teď tudy. Kam teď, ale? Kluku, běž, skákej. Já si myslím, že bude chytrý jako my. Zajboj, dělej. To vypadá úplně dobře. Já jsem si chtěl zkusit. Ale ono to vypadá všechno úplně stejně. No a navíc teďka najednou, a jak půjdem. Kluku, obětuj se. Kurně, já se zase chcípnu. Maky, jaký to tam bylo? Já už nevím. Já jsem tady u posledního a nechce se mi skákat, protože nechci umřít. Já se obětuju za chvilku, neboj. Dobře, jestli se teda doskočíš, no. Řekla bych, že tuhle tu stage po většinu lidí skipuje. Jo, před tebou. Kurně, já tak jsem skočil mimo toho úplně. Tak je to doprava, je to pak doprava. No počkej chvilku, já se tam ale přišlo mi, dostat. Že se ta kamera jako zasekla, tak počkáme na to, než to Venda teda přeskáče upřímnou soustrast, protože to je opravdu těžké. No to teda je těžké, protože jako jinak musíš udělat i takovouhle věc a seš tam jako no. Ty jsi to skipnul. Kašlu na to, protože já už to nepamatuju. Řekla bych, že na tomhle tam fakt hodně rabou robuxy. No to určitě. Komu by si to chtěl furt jako 10krát dělat, že jo? Ježiši, my tady máme normálně ty. Jak to. Se to jmenuje, tyhle ty knížky? Nevím, jak se to jmenuje. Obludárium. Ježiši, z Harryho Pottera myslíš? Obludné obludárium. Z Harryho Pottera? Ano. Já si to fakt jako nepamatuju, no, ty názvy. Teďka jsem ti to řekla. Okej. Okay. Budu ti věřit. Obludné obludárium. Jo. Ježíš, já se na to musím fakt podívat. Já vím, že už jsem to teďka jako několikrát říkala v nějakém videu, jo, ale fakt se na to musím podívat. Na Harryho? Sice to budu určitě teďka o Vánocích dávat, jo, ale co si budem, já už tak moc často na televizi nekoukám. OK, tak jdeme tady přes tohleto. Turn off the fire, máme vypnout oheň. Jo, a já to vidím, že se musíme dostat nějak nahoru, že jo? Jo, vidím to. Jo, tady když máme... Tam jsou duchové, hustý. No, a podle mě se nesmí tě dotknout, jo, takže pozor na to. Si myslím, že oni na 100% by ti udělali nějaký scare zase, že jo? No jasný, nechceš to zkusit? Ne. Já vím, že ty chceš, abych jako tady křičel jak malá holka, ale ne. To je pravda, sice je škoda, že to Discord ne vždycky zaznamená, protože vážně jsem nemohla spadnout dolů. Ne. Nevadí, tak už to máme, už jsme dole jako v podě. No, co se vrátím, Discord ne všechno zaznamenává, takže když Venda někdy křičí jako malá holka, tak to opravdu není slyšet. Ale počkej, Freddy přichází, jo? Už je tady, rychle pryč! Jinak, v originálu takovouhle hlavu nemá, on má jako v ksichtě jakoby svým způsobem popálený, jo. A má klobouk. Já vím. To říkám ale lidem, kdo to neviděl. Ježišmarja, jak dostala se skrz kanál, nebo umřela jsi? Ne, furt ne, já tady furt běhám. Jo, už mám ten kanál. Dobrý. Furt běhám. Tak jo. Tej pozor. Třeba já strašně jako Freddyho mám strašně ráda, jako obecně noční můru, ale
ale koukejte na to, když jste starší. Navíc pro vás to asi bude jako, řekla bych, že kravina, protože to je fakt starý, ale dobře natočený. Pojď, Maki, šup, on to jde pomalu nahoru. Ale tak chápeš, že ty když jdeš, tak já to mám dole? Ale, pšt. Ježiš, my jsme ve vodě, musíme plavat. My plaveme, ježiš, tak teďka maně vidím scénku Lara Croft, jak plavem. Ježiši. Vidíte, já musím si dohrát to poslední díl. Maki má rozehranou Laru, no. Mám rozehranou Laru. Jak 10 z 10 mám. Já taky mám a musím to dohrát. A strašně tohleto scénka mi to připomínalo, protože teďka tam hodně plavu. No nic. Oh, hele, tak jo. Dostali jsme se pryč, nebo ne? Ne, podle mě to pokračuje dál. Ne, my ale jsme ne. Na konci. Jo. Checkpoint. No jinak, takovou hlavu nemá a navíc nemá baseballku, ale má takový nože místo drápy. No, jako jo, taková rukavice s drápama z nožů, tak to no, to je boží. No nic. Vám, že se vám to líbilo, škoda, že mi David nekřičel, třeba příště. A my se uvidíme u další verika, takže se mějte krásně a čus. Čus.